Dobré dopoledne, kolegyně, kolegové, dámy a pánové, vážení hosté. Poprosil bych zastupitele, aby vložili kartičky do svých hlasovacích zařízení, aby se objevili, že jsou přihlášeni na svých hlasovacích zařízeních. Dovolte, abych vás všechny uvítal na dnešním jednání zastupitelstva městské části. Chtěl bych vás jako již tradičně upozornit, že celé zastupitelstvo se nahrává na mikrofon, pořizuje se zvukový záznam, čili každý, kdo bude chtít hovořit, prosím, ať hovoří zřetelně do mikrofonu. Je to z důvodu toho, že se pořizuje potom podle zvukového záznamu zápis. Pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby vystoupení bylo zachyceno v zápise doslovně, tak nechť na to předem upozorní. Návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy prosím podávat nejprve ústně a pak písemně na žlutých formulářích. Návrhovému výboru a rovněž všechny interpelace podávejte písemně na zelených formulářích na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte jako zastupitelé u sebe, dále jsou k dispozici u prezentace. Všichni občané, kteří mají zájem se přihlásit do diskuze, poprosím, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost k městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení u prezence, a to předložením občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku k diskuzi projednávaným bodům programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku prosím podávejte návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, čili nejprve bychom zvolili ověřovatele zápisu. Dovolím si navrhnout paní zastupitelku Kvapilovou a pana zastupce zastupitele Zeleného. Pokud proti tomu nic není, budeme hned hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, proti nikdo, nikdo se nezdržel. V souladu s jednacím řádem bychom zvolili členy návrhového výboru. Dovolím si navrhnout pana zastupitele Bobisuda, pana zastupitele Krejčíka a pana zastupitele Drhu. Jsou k tomu nějaké jiné návrhy, protinávrhy? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, byli zvoleni. Poprosil bych, aby návrhový výbor usedl na vyhrazená místa návrhového výboru a hned jak zasednou, tak budeme pokračovat. Návrhový výbor zaujal své místo, vidím tady návrh programu, který máme, dostal jsem přihlášku od občana, který se hlásí k návrhu bodu programu, nicméně jednací řád toto neumožňuje, čili hlasovali bychom o původně navrženém programu v případě, že není nějaké doplnění nebo návrh na změnu programu některého ze zastupitelů. Pan zastupitel Zeman. Takhle, dostal jsem taky na stůl, že chtějí jako stanovit přesný čas pro interpelace občanů. Já vlastně s tím problém nemám, ale jako ten navrhovaný čas 16 hodin, nevím teda, kolik je tady připraveno obstrukcí, ale jako myslím, že v tu dobu už tady jednat nebudem. Takhle, zeptám se, jestli je od některého zastupitele návrh na změnu programu nebo doplnění programu. Není tomu tak, čili budeme hlasovat o návrhu programu v původně navrženém znění radou. Po zaznění zvukového signálu požádám o hlasování. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, takže program máme schválen. Bodem číslo 1 jsou rozpočtové změny za měsíc prosinec 2015. Materiál, který prošel finančním výborem, prošel radou,
Veškeré materiály máte, veškeré změny jsou v materiálu, který máte před sebou, a otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Takhle mám jednu připomínku v tom smyslu, že ty rozpočtové změny jde za prosinec. Nějakým nedopatřením rada pouze vzala na vědomí, že měla taky schválit, a myslím, že to měla udělat aspoň dodatečně, aby nás tak nikdo nepopoháněl. Na radě jsme udělali tu změnu, že jsme ji schválili, nicméně nepropsalo se to již do těchto změn, které byly rozdány zastupitelstvu, ale ta změna byla schválena, nebyla vzata na vědomí, rada ji skutečně schválila a je to i v té příloze číslo 4, kdy rada městské části schvaluje. Je to příloha číslo 4. Ale tady je příloha číslo 5, kde to není u té druhé. Procentové změny 3, tam to už je, ale u té... Ano, to bylo 11.1. a rozpočet již v tu dobu visel, takže rada již na svém zasedání změnila to usnesení a je to tak, že rada schválila rozpočtové změny. Říkám to tak správně, pane vedoucí? Je to tak, ano, je to tak. Čili bude to opraveno, ale tento materiál už byl distribuován před. Děkuji. Dále k rozpočtovým změnám paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne. Já jsem chtěla zejména tedy rozporovat rozpočtové opatření číslo 179. A to z toho důvodu, že vlastně celkem známe tu genezi, jak k tomuto rozpočtovému opatření asi došlo. Týká se to přesunu finančních prostředků z oblasti kulturních, tělovýchovných a sportovních činností na kancelář starosty, sekretariát, zástupce starosty pana Jaraše a pana Zemana. A konkrétně se teda převádí nevyužitá rezerva vytvořená při rozdělení dotací do rozpočtu kanceláře starosty, a to tak, aby byla využita k financování předvánočních a vánočních akcí pro veřejnost. Já jsem tu chtěla říct to, že my jsme rozporovali, už když se schvalovaly granty, tak pokud si správně pamatuju, tak tady byla položka asi 600 tisíc, která se prostě nevyčerpala, přestože tady byly žádosti o granty, které vlastně naplňovaly tu částku. Prostě nedala se podpora různým občanským sdružením, aktivitám, přestože ty peníze v tom rozpočtu byly. My jsme tenkrát rozporovali to, že jakým způsobem vlastně k tomu rozhodnutí došlo a bylo nám řečeno, že o rozhodnutí, které ty činnosti dostanou nějakou podporu, tak bylo rozhodnuto radou městské části. Já si myslím, že to je úplně opravdu nepřijatelný postup, aby... Já zase zopakuji své oblíbené skauty nebo amatérské divadelní soubory nebo kluby seniorů, kteří žádají ve výši maximálně 10 tisíc, dostanou 3 tisíce a úspory se potom dají na vánoční akce s tím, že si myslím, že rozpočtová položka kanceláře starosty i místo starostů už je tak dostatečně velká. Takže to je jeden, to jsem tady chtěla jako zdůraznit, aby jsme si všichni uvědomili, o čem tedy hlasovat budeme. A pak jsem chtěla požádat o vysvětlení u rozpočtových položek 180 a 187, kde dochází k přesunu finančních prostředků v rámci odboru životního prostředí. A sice tam vlastně došlo k navýšení, k přesunu, že se ubírá, a teď právě to jsem se chtěla optat, z čeho, na kofinancování projektů v oblasti životního prostředí. Čili můj dotaz tady v tom směru je opravdu jenom k tomu vysvětlení, jestli na základě kofinancování těch evropských projektů nestrácíme jaksi prostředky na běžnou údržbu zeleně. Děkuji. Přihlášený pan zástupce Jaroš. Děkuji, tak já nemám problém se jaksi přiznat, že jsem si dovolil podpořit Zlínsko-katovickou farnost ve Studůkách, což si myslím, že sice není tedy občanské sdružení, ale přesto bych řekl, že to je bohulibá činnost.
A skutečně šlo to na kofinancování. Jak víte, zastupitelstvo schvalovalo dotaci na revitalizaci rybníka v Třebonicích a tak dále. Takže to je taktéž bohulibá činnost a na úkor zeleně to rozhodně nejde. Děkuji. Děkuji. Dále hlásí se někdo do rozpravy k bodu 1. Není tomu tak, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? ...27 pro, proti 5, nikdo se nezdržel, děkuji. Dalším bodem je rozpočet městské části na rok 2016. Ještě než uvedu tento materiál, tak bych poprosil, abyste si na straně 79 dole opravili, že tam má být místo slova zisk, slovo ztráta, jedná se o ztrátu 1000 korun, ale je to ztráta, nikoli zisk, takže na straně 79 si to prosím opravte. No a teď dovolte, abych vám předložil rozpočet městské části pro rok 2016. Veškeré materiály, které k tomu jsou, byly projednány finančním výborem a prošly radou, byly sestaveny maximálně úsporně a s tím, aby byly využity maximálně účelně a rozpočet je koncipován jako vyrovnaný. Takže to je moje úvodní slovo a otevírám rozpravu k rozpočtu. Paní zastupitelka Halíkarová. Den. Já bych chtěla požádat o bližší vysvětlení rozpočtu Střediska sociálních služeb, jestli tady je pan ředitel nebo někdo jiný, jestli by mi mohl k tomu dát vysvětlení. Pro Středisko sociálních služeb se zvyšuje příspěvek od městské části, což si myslím obecně v pořádku, protože jistě se bude zvyšovat počet klientů, počet zájemců o služby toho střediska už vzhledem k demografické struktuře. Takže to si myslím, že na první pohled je v pořádku, ale když se podívám na strukturu toho rozpočtu, tak je tam několik nevysvětlených věcí nebo jevů. Došlo v loňském roce k poměrně významné rekonstrukci kuchyně toho střediska, nákladné rekonstrukci a jedním z důvodů, proč ta rekonstrukce se prováděla, byla vysoká energetická náročnost kuchyně. Ale překvapivě v rozpočtu na letošní rok ve srovnání s loňským rozpočtem s tou novou kuchyní se zvyšují náklady na energie o 120%. Což si zasluhuje vysvětlení, pravděpodobně to má nějaké vysvětlení, ale v důvodové zprávě ani v žádných těch doprovodných dokumentech jsme ho nenašli. Mohlo by to být logické, kdyby se skutečně zvyšoval objem těch služeb, ale podle výnosů to vypadá tak, že naopak klientů, kteří budou užívat služby té jídelny, bude méně. Protože výnosy jídelny se snižují oproti rozpočtu příštího roku, oproti rozpočtu minulého roku. A to přesto, že se dočítáme v podkladech k rozpočtu, že se zvýšila cena oběda. To znamená, zvýšila se cena toho oběda, zároveň se snižují výnosy, takže to jsou vlastně dva vlivy, které napovídají, že skutečně těch klientů nebo těch odběratelů, těch obědů bude méně. Tak proč tedy se proti tomu ale o 120% zvyšují náklady na energie? A pak je tam ještě jeden prvek, který si myslím zaslouží vysvětlení, a to jsou náklady na mzdy nebo celkově osobní náklady, které víceméně stagnují. A já bych čekala, že při rozšiřování těch služeb budou spíše se zvyšovat. Asi by to dávalo smysl, protože ty sociální služby nebo všechny služby, které poskytuje středisko, jsou do značné míry postavené na lidech, kteří tam pracují. Takže při stagnaci objemu mest si úplně neumím představit rozvoj těch služeb.
Takže poprosila bych o vysvětlení, věřím, že nějaké vysvětlení tady těch jevů existuje, ale bylo by asi k zastupitelům zdvořilé, aby se jim toho vysvětlení dostalo. Děkuji za jasně formulovaný dotaz. Poprosil bych pana ředitele Maška, požádal bych návrhový výbor o mikrofon a máte slovo, pane řediteli. Děkuji, pane starosto. Přeji hezký dobrý a dopoledne všem a k těm otázkám třem okruhům, tak otázka, rozpočet byl navýšen 8 milion korun, je to proto, je to vlastně překlenovací, je to objem, tedy, který překlenujeme tím, než dostaneme dotace nebo granty z městské části, aby jsme rozpočet mohli udělat vyrovnaný, takže to je v té první části. Navyšuje se současně i na dvě pečovatelky a na sociálního pracovníka, který zase bude vyučtováno ve stavu k přidělenému grantu nebo dotaci. A takže to je k tomu milionu. Ke kuchyni je to tak, že ano, je to menší, máte pravdu, paní inženýrko, ale je to potřeba vidět v tom světle, že my plánujeme vzhledem na rok 2014, kdy jela kuchyň kapacitně zcela. A k tomu budeme vztahovat porovnání výkonů v roce 2016, protože kuchyň v roce 2015 půl roku nejela. My jsme skutečně snížili počet obědů právě tím, že jsme půl roku dělali rekonstrukci, jsme snížili o 10 tisíc obědů ze asi 51 tisíc na 41 tisíc. A je to skutečně to, že k nám nedocházeli lidé zvenku a že se u nás nestravovali. Čili je to skutečně výpadkem, je to dáno objektivně a ten rozpočet počítá, protože my to nedokážeme spočítat imaginárně na ten letošní rok, když byl výpadek. My to počítáme na rok 2014 a tudíž ty údaje, které takhle interpretujete, skutečně vypadají, že jsou zkreslené, ale je to tak postavené, my jsme to i konzultovali. No a ještě tam byly vlastně ty zaměstnanci. Tak tam jsem to už na začátku. My jsme propočítali společně s odborem sociální péče růst přímé péče a vychází nám, že musíme přijmout dvě pečovatelky. Nám vychází tam přímo na dělbu mezi přímou a nepřímou péči. Je to složitý výpočet, nechci tady unavovat, ale prostě na to jsou navýšené prostředky. A potom ze zákona jsme museli přijmout sociálního pracovníka, který podle zákona o sociálních službách vytváří vlastně personální zabezpečení. A k tomu také se rada rozhodla v průběhu roku, to byl velice záslužný čin, takže proto tam dochází k těm věcem, ale ten efekt uvidíme až na konci roku v okamžiku, kdy budeme čerpat dotace z magistrátu a tak dále. Čili je to zavádějící, ale nemůžeme to v tomto lepší tak vyjádřit. Ještě doplňující dotaz paní zastupitelka Hlejkarová. Za tu odpověď, ale úplně jsem ji neporozuměla, protože jestliže v roce 2015 bylo těch obědů méně, tak tím spíš ten rok 2016 by neměl znamenat další snížení. A tady vlastně je poměrně výrazné snížení a to též teda platí u těch pracovníků. Já vás nechci nějak trápit, byste nám k tomu dal nějaký písemný, určitě jste vycházel z něčeho, co máte někde určitě slovně popsáno, tak asi bych poprosil, jestli byste nám k tomu třeba dodatečně dal nějaký ten písemný podklad, který určitě máte. Ano. Ale jinak to působí velice nelogicky. Děkuji. Dobře, čili poprosím doplnit písemně přímo s paní zastupitelkou, nebo kdybyste si mohli dát nějakou zkoušku a vysvětlit tyhle detailní informace. Jo, děkuji. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Rozpočet je velice důležitý materiál. Rozhoduje o více než 700 milionech korun. Proti rozpočtu loňský rok jaksi dosti zhubnul. To je asi jedna věc. Je účetně vyrovnaný, reálně ovšem pasivní, protože budeme tam mnohé potřeby financovat z vlastních zdrojů. I nadále se tam počítá zhruba 80 milionů korun na kamery, které bezpečnosti, které by podle mě nemusely být. Za klad považuji v první řadě skutečnost, že dům pro seniory, že se bude konečně realizovat dům pro seniory, a také to, že ekonomicky snad relativně přijatelně zajištěno středisko sociálních služeb, jo, že se konečně napravily ty nešťastné úspory z let 2011, 12 a podobně. Takže by mohlo bez větších problémů fungovat.
Pokud je o tu chybu na straně 79, ta už ta byla, jestli jsem rozuměl, opravena, to je v pořádku. Mám to ovšem taky asi tři větší problémy. Chápu teda jedno, že rozpočet je dělaný úsporně, že jaksi peněz je málo, jsme financovali zjevně nedostatečně ze strany ztrátu a hlavního města Prahy. Ovšem jsou tu tři věci. První věc, dotace kulturního domu Mlejn se snižuje na polovinu proti loňskému roku, což je vysvětlení, že jak si o to požádali, mě nějak neuspokuje, tuším, z jakého důvodu si požádali. Druhá věc, snižuje se na investiční příspěvek základním školám. A to v podstatně větším rozsahu, než může být úspora vlivem nižších, menších jističů elektřiny, na který se snad něco ušetří. A třetí věc, snižuje se příspěvek, nebo takhle snižuje se rozpočet odboru životního prostředí. Když tam odečteme ty základní smlouvy o obospodobení těch pěti hlavních bloků zeleně, tak v podstatě tam je asi 1,5 milionu na ostatní v provozních a 1,5 milionu investic. To je velice málo a v podstatě jaksi se to negativně určitě projeví na péči o zeleň, což by nepovažuji za dobré. Tady na ty tři věci bych žádal přijatelné vysvětlení. Děkuji. Děkuji, pane zastupiteli, já se pokusím to vysvětlit. My víme, že dlouhodobě a s každým rozpočtem to zde projednáváme, že bychom potřebovali na všechny odbory, nejenom tyto jako odbor školství a odbor životního prostředí, daleko více finančních prostředků. Při projednávání rozpočtu jsme se shodli s příslušnými místostarosty, že ty peníze skutečně nejsou úplně ideální. Nicméně vždy se snažíme potom v rámci roku podle potřeb to doplňovat, ale hlavně podle finančních možností. Odbor životního prostředí také závisí mimo jiné na tom, kolik napadne sněhu, jak moc se uklízí nebo není potřeba uklízet a pak se následně v průběhu roku ty finance dorovnávají. To samé platí u základních škol, kdy jsem s paní místostarostkou měl poměrně těžká jednání, protože těch peněz opravdu není moc, ale pracujeme pouze s tím, jaké finanční prostředky máme a budeme se je snažit získat i z jiných zdrojů, jak to ostatně děláme. No a kulturní dům Mlejn, tam také probíhala velmi složitá jednání, aby došlo k úspoře a zároveň nedošlo k omezení programu. Nakonec jsme se shodli na tom, že kulturní dům Mlejn bez omezení programu nebo změny z hlediska kvality byl schopen za tuto finanční částku provozovat a fungovat k plné spokojenosti občanů. Takže to je k těmto třem bodům. Dále se hlásí pan zastupitel, jo, ještě do doplnění pan zastupitel tak, Zeman, ano. Takhle není to tak dávno, co jsme na zásadní renovaci Domu kultury Mlejn dávali zhruba 200 milionů korun investic. No, obávám se jedno, že srazit to o 3,25 milionu korun, ten příspěvek, že jak se na programu projeví negativně. Neříkám, je to váš názor, my jsme byli ubezpečeni, že tomu tak nebude. Dále pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, děkuji za udělení slova. Obecně k tomu rozpočtu bych si dovolil poznamenat, že stále tam prostě zůstávají věci, se kterými my dlouhodobě nesouhlasíme, už se týká bezpečnostních kamer, také máme nějaký dlouhodobý názor v tom, jak by třeba měla, jaké náklady na TV Praha 13 by měly být, takže si z tohoto důvodu, nebo je to jeden z důvodů, ze kterých tento rozpočet podporovat nebudeme. Nicméně konkrétně za mě dva body bych chtěl rád tady otevřít. Jednak co se týče té položky, která se týká grantů na volnočasové aktivity na toho drobnějšího charakteru. Tam, pokud se nemýlím, tak v tom rozpočtu je dáno na to 600 tisíc korun. Přičemž sám ten rozpočet přiznává, že ze zkušenosti městské části nejsme schopni vlastně naplnit tu poptávku, která je, co se týče těch drobnějších činností. Kromě toho, že si myslím, že by asi ta částka měla být větší, tak bych zde chtěl opravdu dnes apelovat na to, aby nedocházelo k nějakým přesunům pozdějším a tato rozpočtová položka byla dále jaksi krácena v praxi, protože opravdu pokud se podíváme na ta grantová řízení, která byla v minulém roce, tak je vidět, že
se tam i u těch žádostí, které nebyly některé často vysoké, tak se prostě tak se krátily. A určitě pro ty drobná občanská sdružení, která se zabývají, ať například sportovními činnostmi pro seniory, ať je to scout, ať jsou to další občanská sdružení, tak tyhle peníze, myslím si, že jsou vhodně vynaložené. A je to určitý taky, řekněme, princip decentralizace dávání příspěvků, když tady si srovnáme jiné aktivity a jiné dotace, které jdou na sport, tak samozřejmě je to vlastně ve finále i velký nepoměr. To tady za mě jedna věc. Druhá věc, chtěl jsem mít dotaz na paní místostarostku, co se týče položek ve školství. Naprosto chápu, jsou tam velké položky, co se týče oprav a provozních věcí, naprosto chápu, potřeba opravovat. Nicméně úplně jsem z toho rozpočtu nepochopil, do jaké míry jsou už ty věci dneska rozplánované, nebo zdali je to prostě určitá rezerva a do jaké míry, tak jestli byste to mohla jenom mohla okomentovat. Děkuji. Děkuji. Dále paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já tedy vlastně trošku doplním ještě kolegu Nejedlého. Jednak jsem chtěla tady zmínit, my se o tom, není to poprvé, ale upozornit na to, že vlastně to usnesením pověřujeme radu městské části provádět jednotlivé rozpočtové změny formou rozpočtových opatření bez stanovení výše limitu, což prostě asi je dobré si uvědomit, že to není zcela běžná praxe, je to zase, tak jako mi přijde trošku nestandardní postup tady běžné městské části, tedy té naší městské části. Takže já už jenom s tímto teda opravdu nesouhlasím. A druhá věc, na kterou jsem chtěla zmínit, přijde mi, že vlastně ten rozpočet je celkem přehledně zpracovaný, nicméně se tam tak jako míhají zvláštní položky a já jsem si vybrala teda jedny, což jsou pohoštění věcné dary, které se objevují v různých kapitolách. Samozřejmě u vedení městské části je to u pana starosty kolem 500 000, místo starostové 50 000, potom ale se ptám, proč teda se tyto stejné položky zase objevují třeba v oblasti kulturních a sportovních činností, kde to je dalších prostě 120 000. A já jsem konkrétně se chtěla právě, nebo jsem se také zaměřila jako kolega Novotný na tu položku nebo kapitolu kultura, sport a cestovní ruch, kde to je věc, kde teda my bychom dlouhodobě si představovali nějakou větší rozmanitost, takže pokud vlastně z těch 16 milionů na oblast kultury dáváme půlku na vlastně stop a dalších 7 milionů, nebo přes 7 milionů, jestli to správně počítám, na kulturní dům Mlejn, tak nám vlastně toho moc nezbývá na ty další věci. O té položce 600 000 na granty tady už můj kolega mluvil, ale já jsem chtěla jenom tady doplnit opravdu z toho, co v tom rozpočtu i máme k této položce. Z této položky budou poskytovány dotace městské části s tím, že vlastně tento finanční objem bude jako každoročně na základě projektů přihlášených do dotačních řízení a rozhodnutí radou městské části o udělení dotací dále rozdělen podle zaměření a právního postavení obdarovaných subjektů. Žádosti o dotace na rozsáhlou a rozmanitou činnost v oblasti kultury, sportu a využití volného času několikanásobně převyšují možnosti rozpočtu městské části Praha 13. A komise proto musí vždy, komise rovná se rada městské části, teda musí vždy požadavky žádosti o dotaci přiměřeně redukovat. To tam je a jako s tímhle s tím, jako samozřejmě si dá souhlasit, ale pak je ta otázka, proč si tam vytváříme rezervy, že by bylo fakt jako bezva, kdyby jsme letos těch 600 000 prostě těm občanským sdružením a těm aktivitám dali a nevytvářeli si rezervy na předvánoční akce. Jo. Takže to je jedna věc. A druhá, kterou jsem k tomu měla ještě, co to je festival volného času? Tady totiž v této položce
se objevuje v nákupu materiálu, nákupu ostatních služeb i v pohoštění. Vlastně to je všechno věnováno festivalu volného času, kdy v nákup materiálu předpoklad rozdělení je tady 40 tisíc, nákup ostatních služeb 130 tisíc, pohoštění. Prostě když to načteme, jsou to zase 100 tisícové položky, které jdou na festival volného času. Čili jestli vlastně je možné vysvětlit, co to je a jakou to má vazbu třeba k nějakým dalším propagačním akcím městské části, u kterých já teda předpokládala, že se vlastně financují právě z rozpočtu sekretariátu, jak pana starosty nebo jednotlivých vlastně zástupců starosty. Takže to je otázka na závěr. Děkuji. Děkuji, tak já jenom k tomu festivalu volného času nejlépe by asi bylo, kdybyste se přišla podívat. Je to tradiční záležitost, která velmi dobře funguje a na ostatní dotazy jste si v zásadě odpověděla sama. Dále pan zastupitel Murňák. Dobrý den. Já bych rád ohledně rozpočtu poděkoval paní tajemnici a panu Marešťovi a panu Proškovi za to, že uznali můj právní názor ohledně povinnosti zveřejňování rozpočtu na webu ve strojově čitelném formátu a díky tomu občané můžou v něm snadno vyhledávat. Děkuju a prosím do zápisu. Děkuji, čili do zápisu poděkování. Paní zastupitelka Plesníková, ještě zodpoví ten jeden dotaz, ano. Já bych chtěla odpovědět velice stručně panu zastupiteli Nejedlému. Plán investic samozřejmě je podrobně vypracován, máme na to správcovskou firmu a myslím, že jste se mohli přesvědčit v minulém roce, že postupujeme podle tohoto seznamu. Děkuji, dále nemám nikoho přihlášeného do rozpravy k rozpočtu, končím rozpravu a budeme hlasovat o původně navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 23, 5 proti, zdrželo se 6. Rozpočet městské části byl přijat, děkuji. Bodem číslo 3 je rozpočtový výhled městské části Praha 13 na rok 2017 až 2021. Tradiční materiál, který vychází ze zákona 250/2000. Sbírky je podle toho i zpracován a já k němu otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Mí připomínky jsou dost podobné jako k rozpočtu a to se týká teda snížení příspěvku základním školám, odboru životního prostředí a nízké příspěvky na Dům kultury Mlejn. Zásadně má odpověď by byla obdobná jako u předešlého materiálu. Dále do rozpravy se nikdo nehlásí, po zaznění zvukového signálu tedy budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 23, proti 5, zdrželo se 6, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 4 je informace o zhodnocení volných peněžních prostředků městské části Praha 13. Standardní materiál, kde vidíte, jaké je zhodnocení na bankovních účtech, které vede městská část. Otevírám rozpravu, kterou uzavírám a po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 33 nikdo, proti nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem 5 je poskytnutí účelových neinvestičních dotací určený na rozvoj sportu. Jedná se o školní sportovní klub při základní škole Jánského a sportovní klub Velká Ohrada. Otevírám rozpravu, hlásí se pan zastupitel Zeman. Upozorňuji jenom, že sedím ve školské radě školy Jánského. Tak nevím, jestli tady není určitě menší nesouhlas zájmu. Stačí, když toto oznámíte, ale hlasovat můžete. Děkuji. Paní zastupitelka Drhová. Tak já jsem v radě školy také seděla, už nesedím, tak předpokládám, že to střet zájmu není. Já jsem moc ráda, že vlastně zrovna tyto aktivity budou podpořeny, protože si myslím, znám je a myslím si, že si to skutečně zaslouží. Dokonce jsem tedy ráda, že i jako vůbec tahleta aktivita nějak získává tady na městské části větší podporu. Zaznamenala jsem, že paní Civínová je teď nově
členkou pracovní skupiny pro místní agendu 21. To je určitě fajn, když takoví lidé tam budou. Nicméně musím rozporovat to, jakým způsobem zase se vlastně ty finance těmto aktivitám dávají. Já si myslím, že je opravdu nepřijatelné, aby to bylo na základě osobních dopisů, žádostí o podporu panu starostovi, ne na základě v podstatě nějakého projektu, který prostě soutěží s dalšími projekty, ale na základě dopisu, v kterým přejeme panu starostovi hodně, hodně zdraví a pracovních úspěchů, tak si myslím, že to prostě není jako úplně jako standardní. Takže já tento tisk podpořím, protože chci, aby sportovní klub Velká Ohrada tu podporu dostal, ale viděla jsem jako potřebné tady se vyjádřit opravdu, že nesouhlasím s tím postupem. A byli bychom moc rádi, kdyby tady opravdu tak jako na jiných městských částech prostě běžely standardní grantové řízení. Děkuji. Děkuji, dále se do rozpravy nikdo nehlásí, uzavírám rozpravu a po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 6 je návrh na prominutí příslušenství dluhu z důvodu zvlášť zřetelehodného, je to popsáno v důvodové zprávě a myslím si, že je to takto dobře. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 7 je odůvodnění významné podlimitní veřejné zakázky na rekonstrukci bývalého sportcentra mateřskou školu Ovčí hájek. Důvodová zpráva je celkem jasná. Minule jsme to projednávali vůbec to, jestli jsme schopni ty finanční prostředky vynaložit. V důvodové zprávě je popsáno, že by to bylo pouze za předpokladu, že budou poskytnuty výše uvedené dotace. Nicméně ještě v bodě 3 nebude nic proti ničemu, kdybychom udělali v usnesení římská 3, že souhlasíme se zakázkou za podmínky získání části peněz z dotačních zdrojů. Aby to bylo explicitně jasné, byť jsme to minule již takto garantovali a bylo to v usnesení, tak myslím, že to není nic proti ničemu. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Osmička, uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene ze společností Pražská plynárenská distribuce. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 29,5 proti zdržel, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem 9 je uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene k pozemku 2245/1. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Bodem 10 je revokace usnesení, které jsme zde přijali z toho důvodu, že nešlo povolit navrhovaný vklad z důvodu, že na jednom pozemku vázne zástavní právo, čili je potřeba to upravit tak, aby bylo možné toto zapsat. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 11 je uzavření smlouvy o bezúplatném převodu pozemku, který je pod chodníkem komunikace v ulici Sárská.
s Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových. Otevírám rozpravu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 12 je uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene na kabelové vedení se společností Predistribuce. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel se? Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 13 je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části Praha 13. Materiál prošel kontrolním výborem a je zde předkládán předsedou kontrolního výboru. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Krejčík. Dobrý den. Já se omlouvám, já jsem nestihl k bodu 3, k rozpočtovému výhledu, a ono to trochu souvisí s tímto bodem 13. Mně tam šlo o kamery. Já předesílám, že my jako klub jsme pro kamery byli a že právě v tomto bodu 13 je tam popsaná peripetie pana starosti a celé rady s tím, jak jednáme s městskou policií a o přezení těch kamer. A mě by teda zajímalo, když se to nepodaří, jestli teda ta akce kamery bude, nebo z čeho se bude financovat. Říkám, že jsem nestihl se vyjádřit k tomu rozpočtovému výhledu, tak jsem to dal sem, protože to spolu souvisí. Děkuji. Je to úkol, který je dlouhodobý. Zastupitelstvem historicky byl schválen záměr vybudování kamerového systému. Byla tam podmínka, že si kamerový systém a jeho provoz převezme hlavní město Praha. Tak, jak jednáme s hlavním městem Prahou, tak se zatím nepodařilo splnit nebo naplnit toto usnesení. V rozpočtu stále tyto peníze jsou. Budeme pokračovat v tom jednání, tak jak máme uloženo zastupitelstvem. Nedokážu v tuto chvíli říci, jakým způsobem se ta jednání vyvinou, ale peníze jsou stále určeny na tento systém. Děkuji, končím rozpravu k tomuto bodu a budeme hlasovat. Kdo je pro, proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, které tímto otevírám. Paní zastupitelka Hosnedlová. Dobrý den všem. Já bych ráda přednesla interpelaci vztahující se k bodu číslo 2 k rozpočtu. Kolegové to asi shrnuli tady, proč jsme nehlasovali pro. A v tomto duchu bych ráda podala interpelaci na pana starostu, zástupce starosty a tajemnici úřadu, která tedy zní, že bych žádala o doložení položkového vyúčtování účetních položek 5175 a 5194, pohoštění a věcné dary z rozpočtu kanceláří starosty, zástupců starosty a tajemnice úřadu městské části Prahy 13 za rok 2015, a to v takové formě, aby bylo patrné, za co byly prostředky vynaloženy a k jakému účelu byly použity. Děkuji. Děkuji, jasná informace bude zodpovězeno písemně. Prosím o předání této interpelace návrhovému výboru. Dále pan zastupitel Nejedlý. Děkuji. Moje interpelace bude zřejmě směrem pana Zobala z dopravního výboru. Byl jsem osloven v tomto týdnu tady obdělním občanem z městské části problematiky, která mi přijde poměrně zajímavá. Týká se bezpečnosti provozu dopravy na ulici Hostinského, kde je mateřská školka Šikulka, tuším, že se jmenuje. A ten problém tam identifikovaný je takový, že na celé té dlouhé části Hostinského, kudy se nejčastěji chodí, nebo kudy se přechází na cestě do té školky dětmi, tak tam není ani jeden přechod. Ten člověk posílal i mapku, kde to poměrně označil, a přijde mi, že ta cesta je poměrně dlouhá. Chtěl jsem proto v rámci této interpelace požádat zřejmě pana Zobala, případně komu to gesčně nejvíce patří, neboť jsem si všiml, že i dopravní výbor řešil, myslím, že se to jmenuje akce bezpečně do škol, že tady máme, takže když v rámci této akce zdali byste mohli se na toto podívat, myslím si, že a případně nás informovat na příštím zastupitelstvu o tom, jakým způsobem
jste to zhodnotili. To je jedna věc a zároveň s tím souvisí věc identifikovaná v tomto místě také, která si myslím, že je i, řekněme, problémem na jiných místech městské části, co se týká odvozu tříděného odpadu. Jo, opět prostě jsme, opět vidíme, že ta frekvence zřejmě není dostatečná, protože také přišly mi nějaké prostě fotky nafocených prostě míst s tříděným odpadem, kde prostě zřejmě ta frekvence z odvozu není dostatečně častá, prostě se to tam hromadí okolo. Je to téma zřejmě technického charakteru, nicméně chtěl bych taky požádat, abyste se tím případně tady zabývali. Díky. Dobře, děkuji. Poprosil bych tuto interpelaci směřovat na pana místostarostu Jaroše, který odpoví písemně a bude se tím zabývat. Obě tyto věci se týkají jak odboru životního prostředí, tak odboru dopravy. Děkuji. Dále pan zastupitel Murňák. Dobrý den. Já bych měl dvě interpelace. První by byla, jestli už je městská část připravená na registr smluv. Má druhá interpelace je, že žádám o poskytnutí zvukového záznamu na DVD z dnešního zastupitelstva pro kontrolu zápisu v klidu domova. Žádám o zamezení skartace do poskytnutí této informace. Takže na registr smluv jsme připraveni a zvukový záznam bude poskytnut. Dále paní zastupitelka Drhová. Já jsem chtěla ještě reagovat na vlastně interpelaci, kterou jsem měla minule a která se týkala možnosti přesunu jednání zastupitelstva na odpolední hodiny, tak aby se mohli vlastně toho jednání účastnit i občané. Pravda je, že třeba dneska jsme schvalovali rozpočet, možná veřejnost by měla více připomínek než my tady, protože vlastně mě přišlo až skoro s podivem, jak hladce a bez nějaké prostě vážnější debaty ten rozpočet tady byl schválen. Takže odpověď pana starosty na tu moji interpelaci byla, že to je vlastně tak historicky zavedené a že ani nemá potřebu to měnit v souvislosti s tím, že nezaznamenal vlastně žádost ze strany občanů, aby se to měnilo. Dneska jsme na stůl dostali teda tu otevřenou žádost, kde myslím si, že je celkem legitimní požadavek, aby byla pevně stanovená doba pro interpelace a možnost vystoupení občanů. Myslím si, že by to prostě prospělo tady jako té místní debatě o těch místních problémech, takže já to podporuji a proto se ptám, jestli budeme reagovat na žádost občanů a přesuneme jednání zastupitelstva městské části na odpolední hodiny s pevně stanovenou hodinou pro interpelace a vystoupení občanů. Jako přílohu teda dávám tu otevřenou žádost starostovi. Děkuji. Děkuji, dále nemám do dotazu a interpelací nikoho přihlášeného, čili ukončuji tento bod a dále je bod různé, kam nemám také nikoho přihlášeného. Ještě paní zastupitelka se hlásí do bodu různé. Paní zastupitelka Drhová, ano. Halo, ano. Já jsem v bodě různé chtěla jenom reagovat na vlastně tu zprávu o činnosti výboru zastupitelstva. Za to děkuji, že jsme to dostali a chtěla jsem, aby tady zaznělo vlastně reaguji na zprávu o činnosti finančního výboru, který to vyřešil tak, že tam skopírovali autoři vlastně část zákona o hlavním městě Praze, kde zřejmě, nebo nevím, jaký byl účel toho vlastně tam kopírovat ten zákon, ale v souvislosti s tím, právě protože to tady máme, tak vidím jako důležité tady zdůraznit, že zastupitelstvo, že výbory při zastupitelstvu hlavního města Prahy jsou složeny jednak z členů výboru, jednak z členů zastupitelstva hlavního města Prahy, občanů hlavního města Prahy, tajemníka výboru a další. Já jsem tady chtěla jednak vlastně zdůraznit ty občany, protože tady u nás na ve výborech nejsou ani všichni zastupitelé, natož občany. Potom jsem tady chtěla vlastně říci, jestli, protože výbory na většině městských částí jsou otevřené. U nás to tak není, jak už jsme doložili minule, když to zkoušel pan kolega Murňák a vlastně dorazil na výbor, který si odsouhlasil, že je uzavřený.
jestli můžeme na finanční výbor dojít, protože to není z toho předložené, z té informace jasné. Tady je, že se finanční výbor schází, jsou jasná data a hodiny, kdy se vlastně koná. A můj dotaz na předsedu teda výboru nebo někoho, kdo reprezentuje výbor, finanční výbor, jestli když tam přijdeme, tak jestli budeme vpuštěni na výbor. Děkuji. Souvisí to s jednacím řádem a s hlasováním jednotlivých členů výboru. To je celá odpověď. Děkuji. Končím bod různé, protože se nikdo další nehlásí. Ještě paní zastupitelka Drhová. Ne, já si myslím, že to není odpověď, protože je to většinou opravdu v dopoledních hodinách a jako pokud se rozhodneme na výbor jít, tak si na to vezmeme nějaké volno a potom je opravdu dost nešťastné, pokud zjistíme, že tam nejsme vpuštěni. Jo. Takže pokud by tady byl nějaký úzus, že jako členové zastupitelstva mohou docházet na výbory ve svém volném čase, nemají samozřejmě hlasovací právo, ale mají přístup k informacím, tak my s tímto budeme nějak pracovat. Ale tuhle tu informaci jsme nedostali. Děkuji. Tak ještě jednou zcela pregnantně, pokud někdo přijde ke mně domů na návštěvu a nebude zván a diví se, že není vpuštěn, tak je to pouze jeho chyba. Děkuji, končím dnešní zastupitelstvo. Naschledanou. Já jsem chtěl reagovat.